To je práce tak brzo ráno vstávat. Ve vlaku nikdo, jenom já. Čau! Ty máš aj líže? Ty máš aj líže? Kde je zbytek ogaru? Zdar, Ogare, tak začíná si jenom 12. Čau. Zdar. Nazdar, kolego. Zase si v práci, tě vidím. Už máš tu platbu z pojišťovny za mě? Nemám ještě nedoplatili. Nemáš, teď si ještě žádnou peči neposkytoval. Zdar, Ogare, a další, čau. Čau. Zdravím, jsem rád, že tě vidím. Zdar, Ogare. Nečustí, Pepo, videj. Nové boty, Julek. Pozor. Julek sám. Kdo nám to tady spí? Co to je kurňa za bezďáka? Co je to za bezďáka? Co to máme za bezďáka? No, už se konečně zvedl. Dáme kolena a pak můžeme do Seníky. Skutečně Praha, Jeseník, Praha. Ogaři. Julka nepočítal. Ogaři, jedeme do Prahy běžkovat nebo kam? Do Prahy. Nádherné trasy, ale furt musíme jezdit do kotle. Viděl jsi ty padat lavinu? Laryngoskope, kurňa, co zase tady trénuješ? Viděl jsi ty padat lavinu? No, hlavně třeba, no tak. Tak, seš tam. Jsme tam? Dobře. Ogare. Jsme tam? Jsme tam, Ogare, jsme. A je tam co? To je Ogare. Krásné holky tady máme. A... Tak, Ogaři dorazili do hor. Tu máme krásné spojení. Malen nás zajel. Lidi už to chápou. Pozor, dej. Jo, počkej. Rychle. Ještě pan Schindler. Čurák nás je. Prosím. Ne, už. Jele, spícher, půjdu. Zabiju, 45 jste tady měli být. No já, ale to... Teď mu volal Vrzal, protože já tady 6 minut čekám a nebyla tady ani noha. Kurva, 45, to máme 10 minut zpoždění. To mám líčat. To je v prdeli. Prosím vás, pane Schindler. No konečně krásné počasí. Tak co běžkaří? Výborně. Krásné počasí, kurňa, konečně, Ogare. Škoda, že to není vidět, možná aspoň trochu, no. Tak to fouká. Je to pěkné. Zapůkané. Další fouká. To fakt nejede, víte. To jsou moje. To fakt nejede. Počkáme, teďka půjdeme na vrch. No to vám to trvalo, Ogaři, že? No. Vy ani do hospody už netrefíte. No já nevím, kde všetci jsou, jako vy jste tady to nenašli ani hospodu. Pane kolego? Ogr má obří batok. Ogare, jsme tady. Venku máme krásně. Ale je to vidět.
Tady lezeme všichni jak blbci. Proč se to ber? Spousta ogarů. Tam je pačes. Tohle třeba přiblížit. Tam je. To je pačes. Ogaři. Tak, tady je celý areál. Sedačka nejezdí, protože údajně fouká vítr. Tady není. Ale vypadá to, že je málo lidí, tak se jim to nevyplácí. Takže stoupáme pěšky a pro naše zdraví je to super. Nějaký ogar tam si jel až dolů, ale ten přijde za chvilku zase zpátky. Tak, ogaři už dorazili. Dobře. Ten musí volat babě. Výborný, Ali. Když to děsi, jak přijdu viděli, tak se asi když tak. Pojď mi to sem. Pačes šel na běžkách, tak Jasně, jednička Franka ze Zdenky nebude. Kdo ještě má, že? Chceš ještě bazát? Je, vojáci dokonce. Chceš bazát? Je fotka aspoň tady. Máš namazaný? Máme namazané, všechno namazané. Hospody. No. Ogare. Pak? Potom v neděli dolů. Tak, Čas je krásný. dneska je krásně, právě. Oni ogaří nějak divočí. Tak, tady probíhá úprava trať buldozérem. A tu jsou ogaři. Tak. Stálo by za to si tam vrátit. A před náma je panenská příroda rozryta rolbou. Ráno byl lepší. Spal důle. Jsme všichni uzdraveni. Já jsem Uzavření kurva, jak na si kámen jsem mu dal hrnec s vodou. Už. Julku, na Moravě je krásný. Kde jsou další ogaři? Nalej mu tady tomu, nalej mu, nebo on bude nás tady fotit, kurva, jakýsi chujoviny, dej napise. Prosím tě, napise něčeho a dělej. To jsou minerálky do prdele. Jo, Sama minerálka. No, minerálka. My jsme sám minerál. Tady je přestávka, Stopa! Jedem, a to říkají ti poslední, že? A toto je hůlka Vítěti Fumakově. Navíc nemá. Složíme se a stopíme mu hůlku. Já mám oči náhradní na brokali. Já jsem dodal Ogáre, tam se dívej na tu hůlku, a ne? Máš krásně zafixované. Nevidíš. Musíte si věci, které jsme už všecko prožili. A ta páska je dobrá, tady ta Já jsem vybudoval jí náhradní zepelíšky, jsem vybudoval. A špičky na výške. Špičky, Aha, tady se striptease dělá. vytáhej, to vytáhej to. Teďka nám to předveď, Odpíchni si teďka, odpíchni.
ještě moc nepíchej, protože já nemůžu. Myslíš si, že tě někdo teďka zelko opetává? Máš tam stěha jak svině. Ty páčes ještě? Kurňa, to bylo bezvadný, vole. Hodinu langsam. 40 potoků. Hodinu langsam, ty vole, a šli jsme 2,5, vole. To mám rád, vole, tady takový odhadek, kurva. Posledních 200 metrů a bylo to 400, kurva. A to ještě aj možná víc, vole. To teda mají, s čím se živí tady ty lidi, vole. Víš mi to říct, Tak, tu jsme už dorazili večer. Ogaři sedí, to je klasik. A to je Maroda. Julín, dokumentarista. Počkej, pojď na světlo, tady to není vidět. Není ti vidět ksicht. No, to už je lepší. Olin. Ne, obličej je ksicht. Už to stačilo. To už nejsou já, Julo. Není to 7 potoků. Tak, a to jsem já. Čau. Výletí rychlý kol, večerní závodní dráha, zajezdí alkohol. Já to teď nechám nachytat na jaký se brambora. To dobrý kol, no? No, teď to To jsou pohození ogaří. Víc česneka. Ti bebral, ale Celkově to není opatření. Dej tím na strouhání, mě to blbě nastrouhá. prostě když jsi z tohle nastoroval na takový dílo, se storoval na hrubo. Morák. Co to je, jak ten kapovaný stráž? Díky tobě. Tak Ogre, čau, díky Julo, za odvoz. Ahoj. A pohlídej je. Pohlídám, jako na mě se může spolehnout. Jsem rád. Čau. Dar. No zdar Ogaři. Tak a tu máme zhořelou. To nepustili, to bude stát. Ogare, proč by to nemělo jet? Nefoukat dneska vítr. Dneska mají křeftě, jako jsou lidé. Foukali ve Štanově. Tam hruza. Žádná hružova nahoru. Vidím, že na sklářů, že tam nebude světla normálně. A tam je pták. Je teda Jeden pták. Druhý pták. Třetí pták.
nějaký ogar? Ty jedeš ještě nějaký ogar? Tu je. Ty, znám to ten nesportovní v ruce to tahat. Ještě ten užvaný. Ještě pak jo. Telemark. To je Telemark. Jedna video, tak to. To bude furt, jako, to bude furt. No, kdo to bere, jak to bere. No jasně, samozřejmě. Jak to nabere, Ještě to je z ředěny nebo není z ředěny, no. to známe to. Natočíš, jo? Vždycky. Pošle to do televize. Ne, to no, ogar. Florbal. Florbal, ne fotbal. S holkama. No. Tak jak je to s Sokolovem? No chodí. No, někde chodí hrát s holkama, ale teď už ani nevím, jestli fotbal. Ale kde je ta Sokolovna? A že vůbec to jde do Sokolova. Pepo, kde to děláte? Tak s holkama nebo se Sokolkama? To nevadí, no. Sokolka, ne, ale Co tam mají sokolky? Sokolka může být od 10 let, pozor. Však jo? Pionýrka, pak hned Tak Sokolka. jedna tam byla, co měla teprve 18, bude teďka v prosinci. No. A co ty? Však dobrý, ne? Všechno se nahrává. Mě naskočil, ne? Do pytle! Prej už máme jít spát, oni už tady kvůli nám jako tady přesluhujou. To nejde, co tady hraješ za pičoviny, kurva? Chceš osprchované? Když nemáš ani kurva žeton. Nemáš ani žeton, ty vole. No. Do prdele. Teďka jsem návlek? Ne.